Tak dneska se nacházíme v Zákupech, je to v Libereckém kraji, nádherné městečko, kde je tradiční výroba karnevalových masek. Tak si to jdeme zkusit a držte mi palce, aby se to povedlo. Já si takhle namažu ten papír rukou a teď už si budu trhat kousky papíru, který potřebuju. Mm-hmm. Takže a takhle budu vkládat do formy. A tam to musíte vlastně uhladit. A je to postup, že si udělám ohraničení takový prostě z toho kolem papíru, dokola. A pak se. Teď, co jsme udělali, tak se udělá druhá vrstva, která už je o něco se. Ty papírky můžou být o něco větší než ty první, než u té první vrsty, protože... Ty první vytvarováváte vlastně. No a tohle ta druhá vrsta je taková držící. A když už se dá takhle odloupnout, tak ji vlastně z toho vyndáte a hodíte ji na sušení. A to nějak neurychlujete to sušení? Ne. To je prostě... Uschne samo do druhého dne. Tak. Necháme ho trošku nasáknout. Tyhle ty okrajový, taky nahoru, protože ten okraj tam bude pak vidět. Vidět, ok. Tak já jsem první zkusil takový nějaký menší, tak uvidíme, jestli... No, takže si to pamatujete hezky. Můžu tam mít takhle to? Jo, to pak vlastně stejně to bude stát a sušit a potom se od tyhle ty okraje se odstřihnou. Takže tadyhle mám mít nějaký kousek přesah, že jo? Jo, super. A teď čelo, zase proužek. Čekajte ještě. Jedno oko, druhý a pak... kolem pusy takový čtverečky dáme. Takže voku takhle speciálně menší. A druhá vrstva už je taková ta, co už se to spíš spevňuje. Jako spevňuje tím, jako že se tam to moc už nevytahuje ten papír. To je jak práce akademického malíře nebo sochaře. Taková sochařina. No, jako někdy si... Když je třeba nějaká objednávka, zakázka, tak si musím udělat i formu se sádry. Tak to je suchařina. To jo. Ne. Podívejte. Fakt to vypadá jako maska. Jo. Dáme ji sem. Můžeme porovnat. No, vidíte. No. No, hezká. Zas takový rozdíl to není. No. Máš je o trochu ještě. I jako podle poptávky, i podle toho, jak si já navrhnu, jestli budu chvíli vylepovat, anebo chvíli budu malovat. Tak si to tak nějak jako ten den, aby prostě byl příjemný den prostě, no, takže si to dělám podle sebe. Já jsem to tam připravila, takže vlastně to, co jsme vylepili, tak je stejná k malování, takže vlastně... jako podkladovou, to je vlastně jako tělová barva, anebo jestli si chcete natřít i tou podkladovou, tak a štěteček vám dám tady, nebo chcete menší. Tak. No, já jsem vlastně malířka skla. Jo, a, zboru. No, ale dojíždění vlastně a pak jako rodina, takže jsem zůstala tady, byl to taky pohodlnější. Tak paní mistrová, už je to hotovo. Tak super. Řekněte, co mám u Anděla. Tak a chcete obrázek? No. Tak jestli to schválně bude tomu podobný. No, třeba tady. Tady je Anděl. Já teda nemám brýle, ale myslím si, že to je... Prděl. Pod očima. Takže vlastně jako bělmo uděláme. To bude krásná maska. Už ji vidím. Už se rýsuje.
fakt, že jo. A teď můžeme udělat zorničky modrý. To si můžu nechat na památku, nebo ji pak chcete? Ne, to si můžete nechat na památku. Že jste naučila i mě. Ne, to je vidět, že jste se na základce o výtvarce neflákal. Ne, jsem miloval svou učitelku z výtvarky. Jo. Jednou tady byla babička s vnoučkem a říkala, že koupila nějakou čínskou masku a mělo vyrážku potom. To dítě mělo vyrážku, tak šla koupit papírovou. A vy je ještě na konci něčím lakujete? Nebo no, tam je to ten lak, no, potom. Takže tady máte i Mikuláše, i Anděla. Ano, že je všechno. Takže my to balíme takhle, když se ta maska. Nacházíme se na náměstí Svobody v Zákupech, kde jsem si vyzkoušel výrobu karnevalových masek, které můžete vidět za námi. Ale vedle výroby těchto nádherných, unikátních skvostů, vyráběných tady v tomto městečku, tady máme i nádherné muzeum a já jsem rád, že pan inženýr nás do toho muzea vzal. Co tady vlastně případní návštěvníci najdou? Tak naše muzeum vzniklo v roce 2008. A kromě historie výroby papírového masopustního zboží od roku 1884 do současnosti, tak je tady další expozice o sudeckých Němcích, kteří tady žili prakticky až do roku 1945. A pak tady ještě třetí malá expozice o vzniku pár desantních jednotek a letišti Hradčany v Limoně. Uf! To byla dřina, ale nikoliv manuální, ale především na hlavu to všechno dát dohromady a můžete vidět ten výsledek. Moc se mi tady líbilo, bylo to úžasné si to vyzkoušet a vy všichni, kdo nás sledujete, určitě jděte do Zákup, koukněte se do místního muzea a jděte si buď to vyrobit nebo aspoň nabarvit nějakou karnevalovou masku. Mějte se hezky a přeju vám krásný den a veselou mysl.